Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video se nebude týkat knih, ale divadla. Včera jsem vyrazila do Prahy. Cesta byla celkem v pohodě, bez větších zpoždění. Takže jsem dojela do Prahy tak, jak jsem chtěla. Cílem bylo divadlo Studio 2. Ale nejdříve jsem se sešla s Markem Hermanem, kterého jsem vzala do divadla sebou. V prosinci jsem byla na prohlídce divadla. Jmenovalo se to Divadlo pod lupou. Je to komentovaná prohlídka divadla, kterou doporučuji, kde se podíváte do zákulisí, do šaten i na jeviště a je to velmi zajímavé. Na této prohlídce byl malý kvíz s pár otázkami, tak jsem to zkusila, vyhrála vstupenky a bylo to právě na včerejší odpolední představení. Než jsme šli s Markem do divadla, stavili jsme se také divadelní kavárně, kde jsme si dali výborné jídlo. Kavárnu můžu velmi doporučit. Potom už jsme šli do divadla. Šli jsme na představení, které se jmenuje Sex pro pokročilé, kde hrají Jana Krausová a Karel Roden. Je to příběh manželů, kteří jsou spolu 25 let, ale už to není ono, tak se rozhodli jet do takového hotelu, aby svůj vztah okořenili, zlepšili. Plní tam různé úkoly a je to velmi zajímavé, zamyšlení i humorné. A jestli se jim povede vztah spravit a okořenit, to se dozvíte na tomto představení. Představení trvá hodinu 40 bez přestávky. A velmi se mi líbilo, můžu jedině doporučit. Je také volné pokračování, které se jmenuje Sex pokročilé 2, vzhůru do divočiny, na které bych se taky časem chtěla podívat, jít podívat. Mám program také podepsaný od Jany Krausové a i fotku. Potom jsme s Markem se vypravili do Luxoru na Václavské náměstí, kde jsme se prošli po knihkupectví, podívali se, odolali jsme, nekoupili jsme si žádnou knihu a pokračovali jsme na nádraží, kde jsme se stavili taky v Luxoru, ale tam jsme šli spíš do kavárny a dali si kávu, zákusek a také prosecco. Setkání s Markem bylo velmi zajímavé, bylo to moc fajn. Hodně povídání. Nevidíme se tak často, tak bylo o čem povídat pořád. A rychle to uteklo, pak už byl čas jít na vlak. Nejdříve odjel Mareček a já jsem potom šla na svůj vlak. Cesta byla docela únavná, ale byla jsem plná dojmů, tak to bylo fajn. S Marečkem se těším na další setkání.
je velmi příjemný společník a uvidíme, co nám z našich plánů vyjde. Máme toho víc naplánováno. Výlety, knižní akce, uvidíme všechno, co vyjde. Každopádně, pokud se někam vypravíme, pravděpodobně budou i nějaká videa. Divadlo Studio 2 můžu doporučit. Během loňského roku jsem tam byla několikrát, všechny představení se mi velmi líbily. Můžu doporučit určitě. Je hodně představení, na které bych se ještě chtěla jet podívat, ale jelikož to mám do Prahy daleko, tak to není jednoduché a dostanu se do Prahy jenom v sobotu. Nebo o víkendu by se dalo říct. Takže se uvidí, ale pokud na něco půjdu, tak určitě o tom zase povykládám některých z videí. Takže to by bylo pro dnešek všechno. Děkuji za zhlédnutí a budu se těšit s dalším videem.